Byly 3 roky a já jsem si řekl, že by bylo hodně fajn, kdybych natočil další Happy Wheels video. Ahoj, čau, zdravím tě, vítám tě u dalšího videa. Dneska tady máme po 3 letech nový video ze hry Happy Wheels, což je internetová dost populární, minimálně to byla dost populární hra. Lidi do téhle hry dávají furt nový levely, lidi tuhle hru furt hrajou. Dokonce jsem viděl, že nějaký youtuber na to ještě natáčí stále videa. Jak říkám, já jsem tuhle hru naposledy natáčel před 3 rokama. Pustíme si menší ukázku. Clash of Clans, tak schválně. Aha. Tohle už jsem si zkoušel a to je dost blbej level teda, jakože těžkej dost, ani ne tak blbej. Tak já doufám, že přesně takhle to tentokrát vypadat nebude. Já mám dokonce pocit, že jsem dřív měl nějaký levely udělaný pro mě tady od lidí, od vás. Že jste mi někteří z vás udělali levely do téhle hry. Nevím, pod jakým názvem to hledat a nevím, jestli ty levely ještě vůbec existují. Ale ještě předtím bych byl samozřejmě moc rád, kdybyste dali like po tohle video, přihlásili odběr a zakoupili meč, který výjimečně mám na sobě, protože jsem si všiml, že vlastně úplně v každém videu mám stejný tričko, což nepůsobí úplně nejlíp. Takže vám ho tady ukážu aspoň takhle. První odkaz v popisku. Není problém. Tak jo, my se jdeme vrhnout na dnešní video. Kdo nezná Happy Wheels, tak je divnej, protože já si myslím, že Happy Wheels zná úplně každý a vysvětlovat to fakt nehodlám. Pokud to nechápete, tak to pochopíte velmi brzy. Máme tady na výběr z několika různých levelů. Dáme schválně levely, které byly uploadnutý třeba tenhle celý měsíc, samozřejmě ani jeden z nich jsem neměl šanci hrát. A seřadíme si je podle ratingu, takže vlastně od nejlepších po nejhorší. A hned co první tady vyskočilo je rope swing, takže se budeme pravděpodobně houpat. Tohle to máme zahodit do freeze zone. Jo, takhle hustý! Tak to jsem nestihl. Nikdy se mi tady nic nepovede na první pokus, to vím skoro jistě. Takže vezmeme tohle, zahodíme to tam. Teď se musím pustit. A hustý, chytl jsem se tentokrát o něco vejš, ale jestli mi to k něčemu bude. Samozřejmě, jak jinak. Dobrý, já nic jiného jsem nemačkal a pak bylo lehčí se tam dostat. Teď bych se asi mohl zase chytnout, ale to by... Řidič Segwaye, ten, který ho zrovna ovládáme, okej. Okay. A... Okej, okay, to bude fejkový. Jasný, to je fejkový, tak jedem dál. Teď to zmizne. Dobře, já. Asi vím. Asi bychom neměli sklouznout do toho zeleného, to nás asi jako rozdrtí na sračku, takže s tomu vyhnem, sklouzneme sem. Dobrý, jsme dole. Co teď? Self, OK. Co se stalo? Úplně se to přepixelovalo všechno. Já už na tenhle level save Timmy, OK, zachráníme Timmyho a pokud si dobře pamatuju, tak Timmy je tady to dítě, který teďka unáší ten zvláštní pán a nestihl jsem si to přečíst, takže jo, už jsem prohrál. Jo, takhle, jasný. Já prostě vezmu ten nůž a rychle mám hodit potom dědovi, abych ho zastavil předtím, než vezme mýho syna a hodí ho do toho, do těch nožů prostě, takže vezmu, zahodím. A teď je samozřejmě ještě ta těžší část, musíte se taky trefit. Já jsem to dal, takže... Zachránil jsem ho, i přesto, že jsem si asi utrhl ruku a kdo ví co ještě, tak jsem zachránil Timmyho a to je to podstatné. Tohle mě docela bavilo, to bylo mnohem lepší než tam ty swingy. Harpoon run, takže předpokládám, že tady budou harpuny, který se mě snaží zabít, takže ještě jednou prosím a... Já nemám ani oskoušený pořádně to ovládání, ale tak ty harpuny jedu jak svině. A kdo ví kolik jich tam je ještě, že? A já už jsem myslel, že ty vole, těch tam je, ale asi jsem pochopil ten princip toho, já prostě musím na ty harpuny otáčet spíš to kolo, abych se co nejvíc zakryl, abych co nejvíc zakryl svůj ksicht. A aby mě nemohli trefit, tohle se docela povedlo. Easy, 5,5 vteřiny. Stačilo jednou. Děkuju, ale tohle to bylo dost v pohodě. Blue Glass Break, to je v pohodě, tyhle levely jsem měl vždycky rád. To je vlastně, že jedete na kole nebo na čemkoliv jiném a máte za úkol rozbít skla a samozřejmě ty skla bývají taky ostrý kolikrát, takže by bylo dobré se u toho nezabít. A samozřejmě ty levely a ta obtížnost se zvyšuje a ty skla jsou těžší a těžší rozbít, jsou tlustější a tlustější. Tak jak teďka vidíte, ale zatím to je v pohodě, tak jako myslím si, že nejsem ani v půlce. Tady to je teprve level 1, tam je až teprve 2.
Jo, to už zase nebudou skla, to už budou flašky, ok. Jako tohle to už musíte rozbít na několikrát. Mohlo to být horší. Mají coin. 6 plahví v pohodě, 12. Nevím, jestli je v tomhle levelu něco nebezpečného, nebo jestli to je prostě pro srandu. Točící se skla, doufám, že ty mi nemůžu. Oh god. Jo, já teď ovládám Timmyho, tak Timmy, pojďme zachránit tátu ještě, jo? V té auto se dětský. Timmyho necháme, Timmym. Pogo fight. Co může být pogo fight? Jo, pogumen, jasný. Prostě týpek na téhle pružině. A mám přeskákat zřejmě tyhle týpky a neumří toto? Prosím tě, běž pryč. To jsem nečekal. Počkat, ty typci ještě stojí na minách, proto mě to tak vymrštilo. Nesahej na Timmyho, ty idiote, až teďka chápu, proč to tam je napsaný. Takže nebudeme na Timmyho sahat, ok. Tenhle ten už na mině nesedí, snad, takže to můžeme klidně takhle schodit, je v pohodě. Pak je tady nějaká typka nahoře. Tu asi zabiju, v té pravděpodobnější možnosti zabiju sám sebe. No jako já furt žiju, ale já nemám nohy, ale furt žiju, chápeš? Boltrou. Budeme vás, jo, ježiš, tohle jsem vždycky strašně miloval, takže míč, jo, schválně, hodíme to do smrti, co se stane? Umřu, ale tohle je pěkně udělaný level, fajn. Nevím, jestli tam je víc možností, co se může stát, ale to bych se tam taky musel trefit do toho otazníku, takže zkusíme otazník, anebo taky ne. Další win, Kraken, já chci Krakena. Prosím, že to trefím. A hned dvěma míčema jsem jí trefil na jednu. Dvojitá smrt. O, otazník, co se stane? Dobrý, zadělal jsem si jednu smrt. Takže, jo, teď sekera? Jakože můžu dostat sekeru na házení. Dobrý. Tak jsem si zadělal další otazník a pro jistotu jsem vyvolal Krakena. Co udělá Krakena, to chci ještě vidět, prosím. Nevím, jak se mi to povedlo, ale tenhle level jsem vyhrál a u toho bych radši i zůstal, takže jdeme dál. Ale tyhle ty házečky mě hrozně baví. Napíšu prostě jenom házení a doufám, že máme to seřazený od ratingu, takže doufám, že vylezou nějaký fakt dobrý házečky. Ypsilonem jsem si nastavil pouštění, že prostě když někde jsem, tak se pustím a jo, prostě roztočí vás tahle divná věc, vy jste k tomu přilepený. A máte se za určitý, v určitý chvíli se máte prostě odpojit a doufat, že budete mít ve finále nějaký dobrý score. Já jsem se pustil teďka docela dobře, bych řekl. Schválně co napíšou, good, nebo god, jo, god, takže jsem bůh. To mi docela stačí, to je docela dobrý titul. Házení nožů Pepe. Dobře, máme tady sekeru místo nože, ale už přišly i nože, tak já to teda odložím. Já na ní šáhnu, nechám spadnout ty meče a seberu ty meče. Nebo taky ne. Easy. Zabil jsem Timmyho. Teď vezmu ten meč. Bohužel i s dítětem. A těch mečů jsem nebral víc. A zabiju sám sebe. Takže sekeru. Zabil jsem týpka, který byl pod hard obtížností. Ne, nezabijej se. Dobrý. Jsem savenul docela. Ne. Schovej se. Easy je zabitý. Dobrý. A mě nebudou stačit nože samozřejmě. Takže normal už taky nezabiju. Tak zkusíme impossible zabít, jo. Ne. Vlevo nahoře win, doufám, že to je family friendly. Normál zabitý. Easy taky. No tak nebreč, to bude v pohodě. Já ale teď fakt doufám, že Happy Wheels ještě family friendly hrál. Battle impossible, což samozřejmě v překladu znamená nemožné. Takže jsem nemožně dobrý. A dáme hard nebo very hard, zkusíme toho Santu nahoře, jo. Co sedí na tom, ne, ono to vypadalo, že sral, ale on jenom sedí. A myslel jsem obojí. Každopádně, tohle je dost dobrý level. Chci ještě nějaký. Throw the kids. Budeme házet dětma? Já ale teď fakt doufám, že Happy Wheels ještě family friendly hrál. Oh, a co se stane? Zajímavý level, ale postrádá to nějak tak smysl. Dáme si něco jiný. Throw the child. Dobrý, tak jsem dal zase úplně něco stejného. Ale tady se to aspoň hebe rychleji, tak to tam hodíme. Budu doufat, že se něco stane. Aspoň ta nějaká krev tam byla. Ulomený končetiny, dobrý. To je sranda, to mě baví. Family friendly hra. Házení nožů, jo, přesně tohle, co jsem chtěl. Takže se pustíme. Ypsilonem. A ne, to bylo ještě easy. OK. Pak tady máme nooba. To se dále chce odůvodnit, proč je to noob. Takže toho jsme schodili. Nice, tam máme. Tak jsem na něj čuknul, mám se probot sám. Pro, jdeme si pro profíka. Jdeme si pro profíka, ninja už jsme taky bohužel odpalili, protože tam byla nějaká mina, já jsem ji neumyslně detonatenul.
Ale já toho profíka netrefím. Pojď teď. Jo, on se probodne. Yes. Tak nevím, jestli to nějak pokračuje nějak za screenem, kde to nevidím, ale dal jsem to všechno, co jsem tady teďka viděl. To je hodně v pohodě. Dal jsem great a good a bylo to úplně omylem, ještě pod tím jsem dal něco, tak to jsem nečekal. Dáme si tu špatnou, ještě ženskou. Můžu ji nějak přitáhnout? Jo. A teď zahodit, to jsem dost nechtěl udělat. A teďkon jsem se zbavil úplně všeho, co jsem mohl a ještě jsem vyhrál pro. Házení nožů by mi už asi šlo, myslím si, že to je docela v pohodě, já jsem spokojený se svýma výsledkama, dost mě to bavilo, musím říct. Happy Wheels je skvělá hra a pokud by o ní byl zájem, tak samozřejmě budou další videa. Pokud se vám tohle dnešní video líbilo a chtěli byste víc videí z Happy Wheels, tak samozřejmě nezapomeňte napsat do komentáře, nezapomeňte dát like po tohle video a nezapomeňte přihlásit odběr. Pokud chcete, samozřejmě první odkaz v popisku, můžete zakoupit můj merch. A já se na vás těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a nazdar.